Ahoj, tady Meta Pavel, je tady další Metatalk. Dneska bych chtěl mluvit o NFTčkách pro fyzické setkávání. Specifický využití NFTček, v kterém si ale myslím, že je obrovská, obrovská budoucnost. Vůbec uzavřen kluby lidí a NFTčko, který vám dá přístupy k lidem, ke kterým byste jinak běžně ten přístup nezískali. Já s tímhletím mám praktickou zkušenost vlastně z předminulého týdne, kdy jsem byl v Amsterdamu na setkání Zen Academy a The 333 Club. The 333 Club je NFTčko od influencera, NFT influencera Zeneca 33 a Zeneca je jeden z top NFT influencerů, má tuším 300 000 sledovatelů na Twitteru. Mimochodem je to taky skvělý člověk a díky tomuhle tomu NFTčku jsem měl tu možnost ho potkat a v úzké skupině asi 15 lidí jsme v podstatě strávili spolu 3 dny času, projeli jsme se lodí po kanálu Amsterdamu, měli jsme parádní večeře a tak dále a tak dále. A vlastně jsme navázali nějaký osobní vztah, což samozřejmě je docela těžký v momentě, kdy nějaký influencer má 300 tisíc lidí. Je to fakt superový člověk, jako velmi jako reálně, běžný člověk, není prostě nějaký namyšlený a tak dále, jak někdy velmi úspěšní lidi bývají, když rychle zbohatnou, rychle vyrostou a tak dále. Takže prostě úplně skvělý a měl kolem sebe samozřejmě komunitu dalších skvělých lidí, kteří všichni tvoří nějaký NFT projekty, který jsou nadšený pro celý Web3 trh, mají skvělý myšlenky, skvělý informace, budujou svoje vlastní věci. Zkrátka lidi, kterýma se chcete obklopit v momentě, kdy jste na tom trhu a oni mají podobný zájem jako vy. Právě tohle to je za mě obrovský akcelerátor růstu, obrovský akcelerátor úspěchu. Obklopit se lidma, který opravdu něco dělají, který mají výsledky, který tomu rozumějí. Propojit se s důležitýma lidma v oboru. A možná si málo uvědomujeme, že právě NFTčka, jako vlastně nějaký token, který vám poskytuje přístup k něčemu, k čemu ostatní přístup nemají, tohleto dokážou skvěle vytvářet. Uzavřen komunity, mastermindy, profesně nebo zájmově založen skupiny lidí, kteří vlastně jsou všichni spoluvlastníky té komunity skrze NFTčko a dohromady můžou uvnitř té skupinky, komunity pro sebe utvářet obrovskou hodnotu. To znamená, tohle to je využití NFTček, kterýmu obrovsky, obrovsky fandím, zvlášť ve spojení s tím fyzickým světem. Jo, jedna věc je to dělat online, druhá věc je to dělat fyzicky. A já jsem to viděl, když jsme měli na konferenci utkso.cz jsme měli potom setkání členů Futurelandu. Měli jsme zabukovanou celou restauraci, sešlo se nás tam tuším asi 35 a bylo to jako úplně úžas naživo potkat ty lidi. Moc si na ně šánout, moc si s nima promluvit, vědět, kdo je za tím avatarem nebo jménem na tom internetu. A tyhle ty živý komunity za mě jsou absolutně, absolutně špičkový. A myslím si, že je to jedna z nejlepších utilit, který NFTčko může mít. Myslím si, že budou vznikat NFTčka, kde je to vlastně hlavní utilita. Někam společně jet, třeba společně cestovat, sdílet. Vlastně takový mastermind, ale reprezentovaný tím NFTčkem. Tak
To jsem chtěl dneska pozdílet, že opravdu hodně věřím právě v to fyzické vlastně využití NFTček jako nějaký klíč ke komunitě, ale následné překonání jenom toho virtuálního prostoru, ale posunutí i do fyzického světa. A ačkoliv ještě nebudu oznamovat přesný termíny, tak my i ve Futurelandu už máme v plánu několik dalších oficiálních setkání. Ještě dolaďujeme detaily, takže nebudu ještě prozrazovat konkrétně, ale těším se na to, až se v průběhu léta a podzimu opakovaně setkáme, protože každý další setkání bude prostě lepší a je to setkání lidí, kteří se zajímají o tuhletu novou exponenciální technologii a o tenhle ten svět a věřím, že v dalším bull marketu tohle to bude absolutní pecka, být obklopený těma lidma, který už to fakt znají, který se v tom orientujou, vzájemně si vyměňovat zkušenosti a budeme společně zkrátka moci růst mnohem rychleji. Mimochodem, ještě jedna poslední věc, pokud to posloucháte v podstatě hned v den vydání, tak právě dneska večer v naší Web3 Academy bude probíhat živý metastream, kde zhodnotíme aktuální trh, kde se podíváme na nějaký zajímavý NFT projekty, budeme odpovídat otázky, budeme sdílet praktický tipy na obchodování NFT. Takže se určitě k metastreamu připojte, a nebo pokud tohleto posloucháte později, tak se na něj podívejte ze záznamu právě ve Web3 Academy. Tak jo, mějte se skvěle a uvidíme se, uslyšíme se u dalšího metatolku velmi brzy. Ahoj.